Pojďte ho aspoň vyrušovat. Kde je? Vidím jenom dhola. Rovné v poušti. Jo, jak já ho vidím. Jo, diamantový, že jo? Diamantový, že jo? Ale my nesmím používat spěk ani aimbot, nic prostě. No aimbot mich mohl, to nepozná. Hej, on je to, AFK, dělej tam ho sundat. Hej, dáme k němu TNTčko. Dělej, dám k němu TNTčko. Kutíka, do něj do čerta, já spadnu do díry, ne. Oh, god damn it. To je na hovno. Co? Já to mám to zaplý. Doufám, jo, mám. Jdem. Hej, Tomek už musí, hej, chvilku ještě Tomek. Pojď, jdeme tohle. A tak to není fér, on je nesmrtelný. To ne, ano. A nevím. Jak vůbec nevěděl, ale. Vůbec nevěděl, frajer. Jak se to dělá. Čum, teď nás najde náš spawn house. Guild house a rozbombí ho. Já se píšu na Skype, u mě jenom vybuchne TNT. Píše s tebou na Skypeu, nebo co? Ne, on píše, že si píše na Skypeu, najednou vedle ní bouchlo TNT. Pak seknul chunk erroru, aha. Dobrý, no. Jsme udělali chunk error. A pak co? Jak jako chunk error? No, že se sekne jakoby v kostičce. Jo. Prostě já vím, jak dáte ten. No, ale kdybychom to udělali u někoho jiného, nějaký AFKčko, víš co? Udělat mu úplně takový house, víš co, úplně z těch TNTček. A nám by se tady jenom, třeba by bylo vole online, ale jenom to odbouchnu. To někomu uděláme. No to se těším. Já už musím fakt, kluci, sorry. Jo. OK, tak. A je... Budem trošku Michale. Co? Ještě budem trošku chodit, asi jak chci koupnout. Počkej, vydrž. Hej. Michal, hlavně mi to